Čau, tak jsem se rozhodl dělat recenze na free hry na Android z Google Play. A dneska se podíváme už na starší hru a tou je Alto's Adventure a ukážem si tam, o co tam vlastně jde a jak ta hra vypadá. Na závěr bude samozřejmě hodnocení a chtěl jsem dělat takovou sérii, takže těch her tam bude snad víc. Uvidím, jaký to bude mít taky úspěch u vás, diváků. Tak, na začátek hry si můžete vybrat charakter. Při prvním hraní samozřejmě máte odemčený jenom jeden a za každých 10 levelů se vám odemkne další charakter. Každý level je oddělen 3 úkoly, které musíte splnit, abyste se dostali dál. A poté se vám odemkne další charakter a tam je rozdíl v nich takový, že jak vidíte, tak postava Máje je štíhlejší než Paze, tudíž Mája dělá lepší backflipy než Paz, protože ten je takový mohutnější a je zase silnější. Takže rozdíly tam jsou v tom, že jsou někdy prostě rychlejší, umějí líp různý ty triky a záleží na vás, koho si pak oblíbíte a s kým se vám bude hrát nejlíp. A abych to dlouho nezdržoval, tak ještě se podíváme sem do workshopu, co tam můžete vlastně koupit a nebo získat. Takže jediná věc, za kterou můžete zaplatit, je coin doubler. To jsou peníze, které sbíráte v průběhu hry a to vám vlastně dvojnásobí výdělek na sbíraných, který nasbíráte takhle. Jak vidíte, tak vylepšování je za ty coins a tady si můžu vlastně vylepšit třetí level. A samozřejmě je jedno sbírat, i bez toho ani byste si něco kupovali, ale trvá to samozřejmě díl. A my si ukážeme vlastně, co tam vlastně ty vylepšení způsobují a případně snad na ně narazím během hry. Takže Magnetic Timer, ten vám vlastně sbírá ty mince i bez toho, aniž byste se ho dotkli. Aniž byste se dotkli té mince, stačí ho sebrat. Dobu působení samozřejmě prodlužujete tím, jak to máte vylepšený. Máte až 6 úrovní, já jsem zatím na 3. Hoover time je to, že vlastně letíte trošku ve vzduchu a kameny, které jsou ve sněhu položené, o které se můžete zranit a tím hra končí, tak ty vlastně přeletíte. Wingsuit, to je něco podobného jako letající veverka, takže to lítáte ve vzduchu, jestli znáte Wingsuit videa různých profíků, tak rozhodně se na to podívejte, je to super věc, ale taky dost nebezpečná. A opět tady máte prodlužování toho efektu, takže čím víc, tak tím díl vám to vydrží. Lamahorn, to vám přivolá lamy a vy je můžete samozřejmě srážet a čím víc máte vylepšení to Lamahorn Strange, tak čím víc máte vylepšení, tak tím víc lam tam je. Tak. A teď se pustíme rovnou do hry, je vidět, že už nám padla tma. To bych chtěl upozornit, že tady ta hra má výbornou grafiku a mění se tam den na noc, což je moc pěkný. Vypadá to fakt jako efektem pěkně a mění se tam i počasí, takže mlha, déšť, sněhová bouře a podobně. A co vy tady můžete dělat? Můžete tady slidnout do pásky a čím víc jste rozjetý, tak tím Větší máte pravděpodobnost, že tu díru přeskočíte, který tam je dost. A jste si mohli všimnout, že jsem přes prorazil i kámen a to opět díky tomu, že jsem to dožitej. A samozřejmě vždy dělat double backflipy a triple backflipy. To je jen na vás, co zvládnete, na mě, co si troufnete. Samozřejmě nejlepší je být pořád rozjetej, protože pak byste měli třeba problém s tou dírou, přeskočit bez toho, aniž byste byli rozjetý. Tady nám k tomu pomohla i trošku ledovka, která asi teď v týdnu nemoc vidět. A teď se nám už tady nabil ten wingsuit, tady vidíte, můžeme krásně letět. A já nevím, jestli tam bylo vidět, ale já mám zrovna za úkol uletět 750 metrů s wingsuitem. Což si myslím, že díky tomu, jak to mám dolepšení, tak si myslím, že by to nebyl dost takový problém. A co se teď stalo je to, že nás pronásleduje lovec, kterého jsme vzbudili asi. A když nás chytne, tak hra končí. Takže nejrychlejší před ním utíkat je dělat backflipy, které vás zrychlej a je to pak nejjednodušší. Tady vidíte, že jsem sebral ten magnet na ty coins, takže mi to sbírá samo. Tak. A jedině, jak můžete před ním utéct, je před tím ovcem tak to, že přeskočíte díru. To on prostě není. A teď jsem musím lamat. A teď jsem byl lamat dokonce. Buď se můžete kouknout na video, to vás obnoví, a nebo zaplatí 15 coins. Já to teda zkusím znova. A tady máte vlastně, kolik jste ujeli metrů, nejlepší kombo, kolik jste sebrali těch coins, lám, kolik jste přeskočili těch děr a kolik se splnil úkolů. Takže my si dáme play again. Úplně vidíte bouřka, mlha, vypadá to na brzké ráno. A uvidíme, jak se dostaneme dál teďka. Já si myslím, že ve dne je to mnohem víc vidět všechno. A to musím dělat největší důvod, co ne. Takže opět play again. Takže vlastně vidíte různý překážky a čím víc se dostáváte dál, tak tím je to samozřejmě těžší. Je tam je víc děr, víc kamenů a samozřejmě se to stěžuje. Jinak lokace to je pořád stejná. I po několika updatech tam není jiná lokace. A což si myslím, že je docela škoda, protože hra se časem ohraje a myslím si, že se k tomu moc lidí nevrátí, když taková odreagovačka, když čekáte na autobus nebo na metro, na tramvaj, já nevím, na jídlo, tak si myslím, jako, že to docela je dobrý, ale myslím si, že se najdou i lepší hry. Já to krásně sbírám. Když jsem koukal na recenze na Google Play, tak se to tam hodně liší, když hodně lidí říká, že to je výborná hra. A samozřejmě vlastně recenze Right, para isso que o galera do time vai me virar. A minha direita lá. Eu tô aqui assim lá. Vá, deixa eu ver. Eu tô para lá, vai. Depois nós vamos logo vidíte, to je 26 metrů, 20 metrů, jak daleko od nás je. A teď tam vidíte, jak jsme krásně v vzduchu, když se brali to vylepšení. Tady tam ofousujeme mu taky. Ty velká kolečka, tak je hromada těch mincí. A jak říkám, před tím lovcem jedině dělat pořád backflipy. A on... Tam to nejde trošku. 40 kilometrů, to už je docela slušný. Ale vidíte, jak jako prostě, když neděláme ten žádný triky, tak... Sakra. Teď to musím použít Wingsuit. To bylo fouzu, že jsem ho měl. Graficky je to moc pěkná hra, ale jak říkám, myslím, že byla Lamahorn dokonce. Takže uvidíte stádo lam. A to tady celý. Jako pro toho, kdo to nehrál, tak si můžete super hra. Vlastně tam není ani moc nucení do nějakých nákupů. A tady vlastně vidíte splnění úkoly, že jsem 44. A že jsem měl půlku úkolu skoro splněnýho, ale bohužel se mi to nepodařilo. No, tak to bude asi z téhle recenze všechno a hodnocení bude na konci. Tak doufám, že se vám video líbilo a zatím čau.